Je to fotka z roku 2010 z Marsa Alam, kdy jsem měla možnost účastnit se svatby, místní svatby, křesťanské svatby v Egyptě. No takže s kolegyní jsme se jakoby oblíkli a šli jsme na svatbu. Dost nás to překvapilo a myslím, že i jakoby ty spolusedící tak jsem si připadala jako hollywoodská hvězda, protože jsme jako šišli a všichni koukali, jo? Tak teď nás tam posadili, prostě dali nám kolu a jako začíná svatba, bylo to na takovém, takový to byl dvoreček, utěpaná hlína. A dokonce jsem se teda podívala i do toho domu, kdy kamarádka chtěla na záchod, tak to mě jako fakt bylo dost zlé. Ale jako jejich standard, jo. Já jsem ještě tehdy byla taková dost neskušená, takže jsem se dovolila obléct si takhle a vždycky říkám jako kontrast, co přišlo potom. To jsem taky já, je to před v Abu Dhabi, právě před mešitou. Samozřejmě nechodila jsem tam oblíkána takhle standardně, to není potřeba, nicméně v okamžiku, kdy člověk se chce jít podívat do mešity, tak se takhle obléknout musí. Takže v podstatě ten islám je tam cítit docela dost, asi už nemám čas, abych povídala dál, už si myslím, že jsem dost přetáhla, takže já bych to uzavřela tady tímhle obrázkem, že prostě chci cestovat a přestože dneska už jsem jakoby 3/4 roku, nebo skoro rok tady v Ostravě a zabývám se teď trošku jinou oblastí, trošku jenom řeším jazyky, tak cestovat stále chci a každému to samozřejmě doporučuji, když mi tady cestovatelé jsme. Takže já děkuji za pozornost a máte-li nějaké dotazy, velmi ráda zodpovím. Kolik tam stojí benzín? Kolik tam stojí benzín? No super. Já jsem vždycky říkala, benzín je tam levnější než voda a byla to pravda, protože voda vycházela asi na 10-11 korun, benzín na necelých 9 korun. Jo, takže tam to bylo super, jo, tam v okamžiku, kdy tam bylo strašné horko, tak dělala klimatizaci naplno, přijel si před restauraci, nechal si zapnuté auto, normálně se ti tam chladilo, šel se najíst, tam nehrozí, že to někdo ukradne a potom si zase odjel, takže jako benzín tam vlastně. No a když jsi řídila jako ženská, tak to jim nevadilo? Ne, v Emirátech můžeš řídit, jenom v Saudské Arábii s tím jsou problémy, ale tam normálně to. A zahalení teda na ulici nemusíš chodit zahalená vůbec? Ani normálně na ulici, myslím, mimo chodit. Jako doporučuje se mít zahalená ramena, kolena. Já když jsem jezdila do takových těch odlehlejších Emirátů, tak jsem vždycky se zahalila, ale protože je to takové slušné, jako oni na tebe koukají, ale jak říkám, oni hodně uvolňují ty pravidla, protože vědí, že tě tam potřebují. Že v dnešní době má Dubaj z turismu a navazujících služeb 30% HDP. Což je zhruba srovnatelné jako nafta a zemní plyn, což je šílené. A jako Dubaj ví, že jsou nějaké odhady, že cirka do 20 let, myslím 18 let jí má dojít ropa. Já si myslím, že potom se stejně najdou nějaké nové metody jakoby na čerpání. Nicméně oni se snaží pojistit jiným způsobem. Jak se vypadalo o Ramadánu? O Ramadánu bylo to vtipné. Já jsem přijela poprvé do Emirátu vlastně v létě, kdy bylo strašné horko, asi za 14 dní začal Ramadán. Já jsem byla zvyklá na Ramadán z Egypta nebo z Turecka, kdy jsem to de facto nepoznala. Ale tam je opravdu zakázáno jíst, pít, kouřit a užívat si veškerých jako radovánek od východu slunce do západu slunce. A to nejen pro místní, ale i pro turisty. Takže tam máte zavřené všechny restaurace a když chcete se najíst, napít, tak musíte samozřejmě doma. Já jsem třeba celý den jezdila prostě po těch Emirátech, tak jsem si vždycky tajně koupila jídlo, dali mě to do takového jako pytlíčku a potom jsem to jedla tajně jako tam za volantem. Nicméně jezdí tam náboženská policie, která to kontroluje a je to jako docela vtipné. Měla jsem spoustu stížností samozřejmě, protože klienti jezdí, nevědí, vidí strašně levný zájezd do Dubaje, tak si to koupí a potom jako mě tam nadávají, že nemůžou pít alkohol. Turistický kapacitu to neplatí přece, že
Tam se může na pláži tak jako... Ano, pokud je to v hotelovém rezortu, tak je to v pohodě, ale pokud člověk vyjde ven, tak nesmí. Ale některé hotely, tam jsou hotely jakoby zahraniční a potom jsou tam hotely, které vlastní jakoby místní a tam mají často bar a mají takové paravány a člověk se může napít jenom u toho baru, ale když jde k bazénu, tak už jako nemůže. Dobrý. Takže pokud je to všechno, tak já vám teda moc děkuji za pozornost, asi za nás všechny tři a doufám, že jste se dneska nechali inspirovat a že vyjedete ať už do některých zmíněných zemí nebo kamkoliv jinam. A já bych to asi ukončila, Adame, a myslím si, že ještě tady můžeme klidně pobít, pobavit se, protože podle toho, jak se dívám, tak jsme tak nějak stejně nalazení, takže si myslím, že stejné lodi jsme. To se neznáme. Můžeme jít ještě dolů a třeba zůstat tam někde na těch židlých sofách, třeba pokecat nebo tak. A takže nemusíme ještě prostě zase tam popírat pivko a čaj nebo kafe ještě tady. Tak děkujeme, že jste přišli.